Osobnost božství a nech u mě spočinout veškerou svou inteligenci. Tak budeš bez pochyby stále žít u mě. Význam. Ten, kdo je zaměstnán oddanou službou nejvyššímu pánu Kršnovi, žije v přímém vztahu s ním a proto je nepochybnější od samého začátku v transcendentální postavení. Oddaný nežije na hmotné úrovni, žije u Kršny. Svaté jméno pán a pán se od sebe neliší. A když tady oddaný zpívá Hare Kršna, tančí Kršna se soudnicí energií na jeho jazyku. Když obětuje Kršnovi jídlo, Kršna je osobně přijímá a oddaný bude jedením zbytku oběti doslova prostoupený Kršnou. Přestože je to proces doporučený Bhagavad Gitě a dalších védských písmech, osoba nekonající takovou službu nemůže pochopit, jak se to děje. Sloka 9. Athači tam samadhatum naša kroši majistiram abhyasa yogena tato mám i čátum nananže. Umíli Arjuna uchvatit tady bohatství. Pokud nejsi schopen na mě neochvějně upírat mysl, dodržuji usměňující zásady bhakti yogi. Tak v sobě probuď touhu mě dosáhnout. Význam. V tomto verši se hovoří o dvou způsobech bhakti yogi. Prvnímu se věnuje ten, kdo vyvinul poutu ke Kršnovi, nejvyšší osobnosti božství, na základě transcendentální lásky. A druhý,
je pro toho, kdo toto pouto k nejvyšší osobě nevyvinul. Pro oddané z této skupiny, druhé skupiny, jsou stanovená různá pravidla a usměrnění, která mohou dodržovat, aby nakonec dosáhli úrovně připoutanosti ke Kršnovi. Bhakti yoga značí očišťování smyslu. Nyní v hmotné existenci jsou smysly nečisté, jelikož jsou využívány ke smyslovému požitku. Praktikováním bhakti yogi však mohou být očištěny a v očištěném stavu se dostávají přímo do styku s nejvyšším pánem. V hmotném životě mohu prokazovat nějakou službu určitému pánu a sloužit mu, ale nedělám to z lásky, sloužím pro peníze. A pán ke mně také nemá láskyplný vztah, přijímá ode mě službu a platí mi. O lásce tedy nemůže být ani řeči. V duchovním životě je však nutné dospět na úroveň čisté lásky. Je možné ji dosáhnout oddanou službou, konanou těmi smysly, které máme nyní. Láska k Bohu dřímá v srdci každé živé bytosti. Projevuje se různými způsoby, ale je znečištěna stykem s hmotou. Nyní je třeba srdce od tohoto styku očistit a obnovit skrytou přirozenou lásku ke Kršnovi. To je celý proces. Dodržovat usměrňující zásady bhakti yogi znamená řídit se pod vedením kvalifikovaného duchovního učitele určitými principy. Vstát brzy ráno, vykoupat se a jít do chrámu, přednést modlitby, zpívat Hare Krishna, přinést květiny pro obětování božstvům, uvařit pro božstva pokrmy, obětovat je, jíst prasádam a tak dále. Jsou různá pravidla, podle kterých je třeba jednat. Také je nutné neustále naslouchat přednášení čistých oddaných z Bhagavad Gita a Srimad Bhagavatam. Tyto činnosti mohou komukoliv pomoci dostat se na úroveň lásky k Bohu. Potom je jisté, že dospěje do pána duchovního království. Praktikování bhakti yogi podle daných pravidel a pod vedením duchovního učitele každého nepochybně přivede k tomu, že bude Boha milovat. Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Raghunatha Radha Shri Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Takže 12. kapitola je oddaná služba. Arjuna se ptá Kršny, kdo je lepší, jestli impersonalista nebo oddaný, který slouží Kršnovi, nebo impersonalista, který medituje o neosobní podobě. Kršna odpovídá, že impersonalisté jsou taky v pořádku, meditují o podvěčném, neprojeveném a všude přítomném Brahmanu. Ale je to velmi obtížné. Je to velmi obtížné meditovat o něčem, co nevíme, jak vypadá. Je to jenom prostě nějaká neosobní záře. Je to velmi obtížné pro vtělo do duši. A proto Arjunovi doporučuje myslet na něj a sloužit mu v jeho osobní podobě a říká, že pro takové oddané, který mu slouží a myslí na něj a koncentruje na něj svoji inteligenci, tak ty osvobodí velice rychle. Vytáhne je z oceánu rození a smrti. Existuje takový obraz, vyvítý obraz, kde vlastně osoba oddaný se topí v oceánu a letí tam pán Vishnu na Garudovi a vlastně podává ruku, že, a vytahuje ho z toho oceánu. Takže upevnit naši mysl a inteligenci na Kršnu, to je
ta snadnější cesta, ten způsob, kdy vlastně Krišna nám pomáhá. My dáváme něco, dáváme své úsilí a Krišna potom nám dá svou milost a podá nám tu ruku, vytáhne nás. Ale my musíme dát tu svoji část, tu svoje snažení. Že? Není to zadarmo, je to vždycky, jsou tam ty dva aspekty. Když matka Jašoda chtěla svázat Kršnu, tak nejdřív se velice snažila, chtěla ho svázat, nešlo to, chyběly tam dva prsty, že na délku. Tak přinesla další pro vás, zase navázala to, zase to bylo krátké, dva prsty. Tak nechala přinést více pro vás, zase to nešlo. Tak vzala všechny provazy z celého Vrindávanu. Pořád tam chyběly ty dva prsty. Jo. A nakonec, když už byla zoufalá, vyčerpaná, unavená, potila se, tak Kršna vlastně se rozhodl, že jí to dovolí. Jo. A nechal se svázat. Takže tento příběh ilustruje to, že vždycky tam jsou ty dva aspekty. Na jedné straně je to naše snaha, na druhé straně Kršnova milost. Je? Není to tak, jako právě ty impersonalisti, tam je to všechno jenom jejich vlastní snaha. Je? Jenom jejich vlastní úsilí a to odříkání a tím oni vlastně pokračují dál. Je to velmi, velmi obtížné. No, ale oddaný závisí vlastně na milosti Kršny a zároveň Kršnovi ukazuje, že touží po té milosti, že ji chce. Je? Ta milost nepřijde sama od sebe. Někdy se to může stát, že tomu se říká bezpříčná milost. Je? Někdo může dostat lásku k Bohu čistě, prostě jenom bez toho, aniž by se zasloužil, prostě jenom z Kršnovy milosti. Takové případy se odehrávaly, hlavně když pan Chaitanya Mahaprabhu vyjevoval své zábavy, tak tam bylo hodně takových příběhů, že když kázal, když chodil po jižní Indii, že zpíval, objímal lidi, že oni okamžitě dostali lásku k Bohu a potom odtančili do svý vesnice a tam zase potkali další lidi a ty taky objali a řekli, skvělé, hej, Kršna. Ty všichni dostali tímhle způsobem Kršna prému. Nebo ten pes, že jo, jak pan Chaitanya, myslím, Šivanandu pes, že jo. Pan Chaitanya, on s nima šel, když šli do Jagannath Puri a potom jednoho dne zmizel, že, ten pes. Tak ho hledali a potom zjistili, že on byl s panem Chaitanyou. On mu dával nějaký Mahaprasada svoje a ten pes zpíval, štěkal Hare Krishna, Hare Krishna. A potom vlastně odešel zpátky k Bohu. Takové případy existují, ale pro většinu z nás tohle nenastane a musíme něco tomu dát. Stejně jako když chce někdo být dobrý sportovec, vyhrát nějakou tu medaili, tak olympiádu třeba, tak musí tomu dát úsilí. Jestli mu Kršna požehná, tak vyhraje. Takže Ačárjové nám dávají ten proces, vlastně popisují to, co tady Kršna říká ve stručnosti. Pak ho vidíte, mají Eva Mana Adva, co mají Budhim Nivesha. Upři svou mysl na mě,
nech u mě spočinout veškerou svou inteligenci. Tak tohle říká Kršna. Tohle to je vysoká úroveň. Tohle to je pro lidi, kteří v podstatě mají lásku k Bohu. Kteří jejich mysl přirozeně je neustále ponořená v Kršnovi. Tady Prabhupáda říká, když oddaný zpívá Hare Kršna, tančí Kršna se svou vnitřní energií na jeho jazyku. Takže když takový to oddaný zpívá Hare Kršna, tak je v extázi, protože cítí Kršnu, jak je v jeho ústech, jak tam tančí. Ne? Ale to většinou není náš případ. My tedy praktikujeme ten druhý verš, sloka 9. A ta čítám se Várhátu našek noši majistrem. Pokud nejsi schopen tohohle plně se soustředit na mě, tak aby já se uvěná tato. Máš se věnovat praktikování udané služby. Takže to Prabhupád překládá jako dodrží usilující zásady bhakti yogi, tak v sobě probuď toho mě dosáhnout. Takže dodrží usilující zásady znamená, že my jsme nemocní. My se potřebujeme uzdravit a proto máme tady určité pravidla, jak se chovat v tom případě nemoci. Jako když někdo je nemocný, tak prostě mu řeknou, nesmíte jíst tohle, musíte jíst tohle a tyhle léky a přesou dobu, jo, a všechny tyhle pravidla musíme dodržovat a potom se budeme uzdravovat. Ale nemůžeme si myslet, že si budeme dělat, co chceme a nějakým zázračným způsobem se uzdravíme. Takže, aby jsme se uzdravili, tak musíme vlastně dát do toho nějaké úsilí a odříkání. Není to prostě jen tak se uzdravit. Moderní medicína se snaží tento způsob léčení, aniž bychom museli dodržovat nějakou dietu nebo nějaké pravidla, tak jenom spolkneme nějaký prášek, že vlastně uzdravení. Že? Ale bohužel vidíme, že to nefunguje, že ty prášky zase nám způsobí další problémy a tak dále. Takže tak se stáváme dobrými zákazníky lékařů. Takže dodržovat usměrující zásady bhakti yogi, Prabhupáda říká, znamená řídit se pod vedením jako mě učitele, určitými principy. Když budeme ty principy dodržovat, tak přijde výsledek. To je, znamená, že získáme vigyán. Vidíme, že jsme to dělali, praktikovali jsme nějakou zásadu a přišel ten výsledek. Skutečně to funguje, ten proces funguje a my vidíme, jak funguje a proto naše víra se zvyšuje. Vidíme, že to není, že si to někdo vymyslel, řekl nám, musíš to dělat a my to děláme. A my vidíme praktické výsledky. Že? Proto Prabhupáda říká, že oddaná služba není nějaká víra, že to je věda, že to je vědecký proces, že my vlastně přijmeme určité zásady, určité informace z věd, z vědeckých písem a potom je začneme vykonávat, začneme se podle toho řídit. A dáme to do svého života, uděláme vlastně experiment a tím způsobem zjistíme, že skutečně náš život se mění.
vlastně cítíme se lépe a naše připoutanost ke Kršovi vzrůstá, naše chuť proto se zvyšuje, ta materiální chuť se snižuje a ta duchovní chuť se zvyšuje. Tak vidíme, že funguje a tím jsme inspirováni pokračovat dál. Získáme realizované poznání, nejenom nějakou, není to jenom nějaká teorie. Takže usměrnující zásady Bhakti-yogy jsou popsané hlavně v nektaru oddanosti. Šrila Goswami. Vůbec Goswamiové, všichni, tak oni studovali védské texty Nána Šástra, Vichára, Naika, Nikunau, Sadharma, Samstapkou. Studovali různé šástry, že Nána Šástra, Vichára. Velice podrobně studovali šástry a vzali tu veškerou esenci ze všech možných písem a dali to dohromady. Bhakti Rasavrita Sindhu je to úplně vlastně dal jako zákonník ISKCONu, nebo vlastně jedna z těch nejdůležitějších knížek, která je někdy neprávem opomíjena. Že vlastně Prabhupáda řekl, že bychom tyhle knihy měli znát, jako právníci znají svoje zákoníky. Že my bychom měli okamžitě umět citovat. Že? Jakmile něco řekneme, tak bychom měli to umět podpořit vlastně citátem, nějakým důkazem vlastně ze šáster. Aby jsme podpořili ten výrok. To je způsob vlastně, jak se mluví v duchovních kruzích. V duchovních kruzích se nemluví stylem jako vědci. Jako myslíme si, že nebo pravděpodobně svět vznikl před 5 miliardami let, nebo život možná se vyvinul. Takové tyhle formulace, myslíme si, možná, snad, to prostě není, jak se mluví v duchovních kruzích. My dáme citáty z autorizovaných písem, která pochází přímo od nejvyššího pána, nebo Shruti Smrti, Shruti Smrti Puránády. Buď jsou přímo od nejvyššího pána, Vedy, Shruti, to, co bylo slyšeno, že? A nebo Smrti, to, co bylo potom vyprávěno, vzpomínáno velkými svědci, že? A nebo Purány, to jsou příběhy z historie vesmíru, které vysvětlují, že různé události a filozofické vlastně body v příbězích, jako je Šrima Bhagavatam, to je Purána. Takže to s vámi prostudovali všechny tyhle šástry a pro náš prospěch to sestavili vlastně do koncentrované podoby. Takže Rupa Goswami napsal speciálně nektar pokynu a nektar oddanosti. Nektar pokynu je pro začátečníky, jako jsme my, a nektar oddanosti taky. Jednou Bhaktisiddhanta Sarasvati přednášel u Radhakundy. A přišli tam všichni ty Goswamiové a ty babáči, co tam žijou. Těšili se, jak bude přednášet o tanzi rása o Kršovi. A on si vybral, že bude přednášet ten slavný verš, první verš z Upadešámety, že Váčo Vegam, Manasa Krodha Vegam, Jiva Vegam, Udar Upasta Vegam. Yeah.
vyrovnaná osoba, která ovládá svůj řeč, jazyk, genitálie, touhu mluvit a tak, tak je schopná přijímat žáky po celém světě. Takže chtěl naznačit, že se nemůžeme přeskočit na tuto úroveň rásali, aniž bychom ovládali své smysly, váčovek a manasa, klouhe. Ovládali svůj mysl, ovládali svůj čaludek, svůj genitálie. Nemůžeme se dostat na tu úroveň. Takže měli bychom si přiznat vlastně, kde jsme, a potom pod vedením těchto áčárů a duchovního mistra tak se vydat na tu dlouhou cestu vlastně očišťování, seberealizace. Kdy máme nakonec realizovat naši duchovní povahu. Takže to je ten cíl. No a některé odanosti vlastně nás k tomu vede a tam jeden z prvních bodů je právě to, že máme přímo duchovního mistra. Přímo od něj zasvěcení. Sloužit mu. Tím způsobem začíná odaná služba. Jsem myslel, že jsme mohli mluvit o specifické o přestupcích v podané službě, protože když děláme odanou službu, tak nechceme do toho míchat něco jiného. Když vaříme kýr, tak nechceme do toho zamíchat písek, protože to potom nechutná dobře. Takže když děláme odanou službu, tak nechceme do toho míchat písek přestupku. Tím pádem vlastně vyházíme kotvu. Tím pádem nikam nejdeme dopředu, protože se nám to zadřelo pískem. Známe, existuje 10 přestupků proti zpívání svatého jména. A potom existuje taky 64 přestupků po dané službě. Samozřejmě já to nebudu číst, to by se nikdo nepřežil. My jsme četli 64 přestupků, ale existují určitý přestupky, které jsou oblíbeny mezi odhadami. Aby jsme mohli o tom promluvit. Můžu přečíst několik. Takže neměli bychom vstoupit do chrámu na voze nebo nosítkách či s botami, to jasně. Měli bychom zanedbávat různé slavnosti, jako je Janmáštaví a Ratajatra. Oslovat Kršnu. Neměli bychom opomínat klanění se božstvu. Tak tady máme ten zvon před dveřmi, tak vlastně, když se vstupuje, tak se má zazvonit a říct vlastně jméno božstva Jai. Teď jméno toho božstva Jai, Šiši, to je Navadipa Chandra, nebo každé chrámu vlastně mají různá božstva, tak Jai jako sláva a tomu božstvu. A tím způsobem upozorníme, že vstupujeme, Krishna vlastně představujeme se, nebo jako když vstupujeme, tak zaklepáme, že zazvoníme. A pak dáme poklony. Že? Nejdřív duchovnímu mistru a potom Kršnovi, potom božstvu. Takže tohle to je proces, jak vstoupit do chrámu. Že? Zazvonit, pronést čaj, širit tajna varita čandra, dát poklony Prabhupádovi a potom dát poklony božstvu s levou stranou. Jako
s levou stranou, směrem k té osobě, aby jsme nedávali nohy proti božstvům nebo Prabhupádovi. Měli bychom vstoupit do chrámu, aniž jsme si umyli ruce a nohy po jídle. Tak to je problematický bod. Tak ruce, tak to je jasný, to je, každý ví, že, ale nohy, jako, je to standardní proces vlastně v Indii, po jídle nebo po návštěvě záchodu se myjí ruce a nohy. Dá se to udělat čtyř způsobem, aspoň nějakým způsobem můžeme otřít nohy nebo nějakým způsobem očistit vlastně, nebo snažit se vlastně umýt nebo otřít ty nohy po jídle. Je to velice dobrý zvyk. A je řečeno, že to se zmírňuje vliv jako kali na osobu. Neměli bychom se procházet před Šri Kršnou. To znamená, chrám se má obcházet tak, že se začne na straně chrámu po pravé ruce boustr a chodí se kolem chrámové budovy, alespoň třikrát denně. Obchází se chrám, kdy mají tu možnost, že se chodí okolo oltáře od celého chrámu. Ale neměl by se obcházet někdo. Třeba Tulsi, když děláme árati pro Tulsi, tak ji potom obcházíme. A vlastně tohleto by se nemělo dělat před božství a proto se oltář zavírá. Protože obcházení je vlastně druh uctívání. A před Kršnou vlastně nemáme nikoho jiného uctívat, než je Kršna. Takže proto se nemá obcházet. Neměli bychom natahovat nohy před božstvem. Je tak to jasný. Tady neměli bychom si držet rukama kotníky, lokty nebo kolena, když sedíme před božstvem. Několikrát jsme Prabhupád napomenul svoje žáky, když seděli na přednášce nějak tak. Nebo že kotníky, kolena nebo tak, taky není. Že to je taková vyzývavá jako pozice, že takhle taky bychom neměli sedět před božství. Někdo nemůže sedět na zemi, tak si může vzít čidli. Vidíme, že starší oden často už musí sedět na židli. Není problém, ale neměli bychom sedět takhle a držet si kolena. Neměli bychom ležet před božstvem Kršny, tak kromě teda poklon, jako dandavat, kdy si leháme jako tyčka, tak neměli bychom jako dávat nějaký prostě odpočinek. Neměli bychom jíst prasáda před božstvem, to je taky, proto se vždycky zavírá oltář, protože jezení vlastně kontaminující, že dotýkáme se pusy a tak. Takže kromě nějakého mahaprasáda, v některých chrámech se rozdává mahaprasáda, tak můžeme přijmout mahaprasáda, ale můžeme si stoupnout třeba kousek vedle stranou do kouta přijmout mahaprasáda. A přednostně jaksi bez dotykově, že? Vlastně aniž bychom se dotkli pusy.
Every dál se rozdává na prasáram chrám. Ale tam je takový kohoutek, tam je možný se hnedka jako opláchnout. Neměli bychom lhát před božstvem. Neměli bychom před božstvem mluvit příliš hlasitě. A tohle to je taky oblíbený přestupek. Neměli bychom před božstvem mluvit s ostatními. Je to neúctivé, protože vlastně představme si, že třeba tady přijde prezident, přijde prostě nějaká vysoce postavená osobnost a my si ji nebudeme všímat a budeme se tady bavit, že mezi sebou. Jak se máš? Jo, dobrý, jde to. Jo, tady bude stát prezident, že? Tak je to prostě neúctivé, protože v té chvíli veškerá pozornost by měla jít k tomu prezidentovi, že vítáme vás tady, posaďte se, co byste si přál, řekněte nám něco zajímavého. Že? Takže ta veškerá pozornost jde k té úctyhodné osobě, že? Takže když tady jsme před božství, tak protože my nerealizujeme často vlastně, že oni tady jsou to osoby a jsou, a slyší a vidí, dívají se na nás, vidí, co děláme, a poslouchají, co říkáme. A když my vlastně nekoncentrujeme pozornost na ty božstva, ale bavíme se tady mezi sebou, jo. No, jak se máš? No. Prostě je to neúctivé, proto je řečeno, že nemáme bavit se prostě s ostatními. Prostě můžeme jít ven, na chodbu, do jiné místnosti a tak dále. Tohle je taky oblíbený přestupek. Neměli bychom nikoho kárat. Pro manažery, že? Prostě když chtějí někoho vynadat, tak si to můžou říct venku, ale ne před božstvama. Zase je to, prostě vytváří to určitou negativní atmosféru, že vlastně božstva jsou nejvyšší pán, je to Vaikuntha, je to duchovní svět, chrám. A tam nejsou takovéto věci, jako je prostě hádky, nebo někomu vynadáme a tak dále. To na Vaikuntě není. Takže to narušuje tu atmosféru prostě Vaikunty. Neměli bychom před božstvem dát milodary žebrákům. Taky to zase je kvůli tomu, že tady je Kršna ten, kdo dává. Dává požehnání, rozdává se tady jeho milost, prasádám, čaranámrta. A Kršna je ten, kdo je tady hlavní a my, když rozdáváme nějaké milodary, tak vlastně se stavíme do role jako toho, kdo tady dává ty požehnání, jo? Takže to je zase neúctivý před božstvem. Takže žebráci v Indii sedí vždycky venku, že před chrámem. Celá řada jich tam sedí a natahují ruce a tam můžeme jako jim něco dát. Prasáram hlavně, nelépe. Neměli bychom před božstvem mluvit příliš hrubě k ostatním. To je podobné jako s tím káráním. Že? Taky zase narušuje to tu atmosféru Vaikunty. Neměli bychom před božstvem nikoho velebit ani chválit. Takže nejen kárat, ale ani chválit. Zase protože
Tady máme chválit a velebit pouze Kršnu. Pouze božstva. Tady můžeme zpívat Hare Kršna, přednášet modlitby, ale chválit znamená, že jako vyzdvihujeme někoho. To se zase může dělat, to je žádoucí, ano, chválit oddané nebo opěvovat oddané. To je velice dobré, žádoucí, ale ne před božství. Neměli bychom před božství říkat neslušná slova, mít větry před božství. A neměli bychom opomíjet uctívání božství podle svých možností. To znamená, podle toho, kolik má kdo peněz, tak někdo může obětovat jednu květinu, lístek, vodu, a někdo může obětovat miliony korun, dolarů, čehokoliv. Podle svých možností každý by měl něco dát pro Kršnu. Neměli bychom jíst nic, co nebylo obětováno Kršnovi. A naopak, měli bychom obětovat čerstvé ovoce a obilí podle ročního období. Takže jakmile vyroste něco venku, jakmile rozkvetou nějaké květiny, jakmile uzrá nějaké ovoce, hned bychom to měli, tu první várku vlastně bychom měli obětovat, že Kršnovi. Protože je to jeho příroda, je to jeho ovoce, že on to vytěsnil. On by měl být ten, kdo si to užívá. A to je bhakti. Že? Vlastně my myslíme na Kršnu v požitek a chceme mu dát to nejlepší a nejčerstvější, co vyrostlo. Neměli bychom sedět zády k božstvu, to je taky občas vidíme, co se děje. A neměli bychom se klánět duchovnímu mistrovi potichu. Při pokloně bychom měli nahlas recitovat modlitbu duchovnímu mistrovi, že? Nama Om Vishnu Padaya. Takže mělo by to být slyšet. Mělo by to být slyšitelné pro duchovního mistra a slyšitelné pro Kršnu. Protože vlastně my se představujeme nebo vzdáme poklonu nejdřív Gurovi a potom Kršnovi. A když dáváme poklony božstvům, tak vlastně proč říkáme mantru duchovnímu mistrovi? Protože skrz duchovního mistra vlastně můžeme přistoupit ke Kršnovi a taky vlastně představujeme se Kršnovi, že my jsme služebníkem tohoto tvého oddaného. Jako nepřistupujeme ke Kršnovi přímo, ale říkáme mu, já jsem tady služebník tvého služebníka, tohoto duchovního mistra, takže nejdřív řekneme mantru svému zasvěcujícímu duchovnímu mistrovi a když nemáme ještě, tak říkáme mantru Šovi Prabhupádovi. Nahlas, mělo by to být slyšitelné. A neměli bychom se klánět na jedné ruce. To je tak jako oblíbený přestupek. Vždycky, když dáme poklony, tak bychom měli odložit. Když něco držíme, tak to máme položit. Růženec, bohužel nástroje nebo mobil. Cokoliv. Máme to položit a vlastně je popsáno v Pančeráce, že když dáme poklony, tak máme jakoby mysli meditovat, že dáme ruce na nohy vlastně té osoby.
že se dotýkáme jako nohou Prabhupády, Gurua, Vostev. Takže proto, když něco držíme, tak nemůžeme se něčeho dotýkat, že už máme něco v ruce. A tak dále. Neměli bychom rušit ticho při uctívání. Tohleto je takový, není to jasně, jako jasně, co to znamená. Ale já třeba z mé zkušenosti, když dělám půču na oltáři, tak mě třeba ruší hodně. Moc mě ruší, když tady někdo mluví v chrámu a já uctívám božstva a někdo mluví tady nějaký věci, prostě povídá. No, tak mě to jako úplně sebere tu mysl. Prostě, takže já potřebuji ticho, no, to uctívání. A džapa jako nevadí, že? Jakýkoliv opěvování Kršny nevadí, ale jakmile se začne mluvit o nějakých světských věcech, tak je to rušivé. Zase mělo by se to řešit někde jinde, že? Pokud zrovna nehoří nebo něco. Takže myslím, že to jsou ty hlavní věci, s kterými máme problém a samozřejmě nejdůležitější je zpívat Hare Krishna a přijímat prasádám, což bude za chvíli a tyhle ty přestupky, to se naučíme v průběhu doby automaticky, že? Když budeme se združovat s oddanými, tak se to všechno dozvíme. Že? Takže není potřeba nějakým způsobem mít starost, co když udělám tohle a co když. Ne, to automaticky se naučíme. Jako Prabhupád říkal, když jsem se setkal s mým duchovním učitelem poprvé, tak on mi nabídnul místo vedle sebe. Prostě na tom, kde on seděl. A já jsem si tam sednul. No já jsem nevěděl, jako Prabhupád. Ale později jsem viděl, že všichni ostatní oddaní seděli na zemi. Takže jsem pochopil, že jsem to udělal špatně a příště jsem si sedl na zem. Takže automaticky se to naučil. Jako Prabhupád dává příklad sám sebe. Nejdřív nevěděl, pak se to naučil. Automaticky. Takže ve společnosti oddaných se to všechno dozvíme a naučíme se to automaticky. Takže to, co je skutečně důležité, je ta společnost oddaných. A když ji budeme mít, tak automaticky se dozvíme věci. Když se budeme vyhýbat společnosti oddaných, tak se to nenaučíme. Bude to těžší, pomalejší. Jestli nějaký rychlý dotaz? Je přestupek ruce v kapsách před ruce. Není to tady. Ale možná, když to psali, tak žádní kapci nebyli. Jako Doty nemá kapci. Jako je to divný, no. Je to zvláštní. Jsou takový neslušný. Jako myslím, že i v normální společnosti jako kárný, tak se to považuje za neslušný. Takový vyzývavý prostě. Já jsem tady ten bolec. Ne. Je to takový postoj. Stejně jako tohle, že? Taky já jsem ten nejlepší.
Tady barvy. Barva modrá, barva červená. To je nějaká specifická barva. Modrá. Je to, nevím přesně, jaká je to barva. A jako všeobecně nějaký křiklavý barvy, nebo nějaký nápisy, prostě rušivý. Jo, nějaký. Tak to by se nemělo jako nosit do chrámu. Prostě to prostě ruší. A ta červená a modrá to je, protože jsou to oblíbené barvy, že jo, nadhraný, ne? Myslím, že to nosí nadhraný, proto se nemá nosit. No, si křiklavě modrá. No. Ještě něco. Já bych prosím měla dotaz. Chtěla bych se zeptat, jak je to s pokrývkou hlavy. Setkala jsem se v různých chrámech, někdy ano, někdy ne, a nemám v tom úplně jasno. Nevím, jestli to tady je. Jako specificky myslím, že to tady není. Ale... jako úctivější je jako nemít krytou hlavu, že jo. Specificky, jo. Nemůžu jako v tom nic říct, je to... Nevím, tady to napsáno není, jako naopak ženy si jako hlavu zakrývají, že? To je znak jako cudnosti. Je popsáno, že když zpíváme Gayatri mantru, tak nemáme mít zakrytou hlavu. Je to prostě úctivější. Ne, to je, co k tomu můžu říct. Většinou tady není až taková zima, že bychom museli nosit čepice. Ještě ty si chtěl něco? Ve svatým dámu v Mayapuru vlastně Chaitanya Mahaprabhu nepočítá přestupky. Jo. I přesto, že bychom teda neměli dělat, ale jako nebere na ně ohled. Jiný něco jako tvrdě trestá je přestupky proti oddaný. Nějaký máš další kritiku. Takže se to vztahuje, když tady Gaudini tak, takže se to vztahuje. Jo. Těžko říct, jako, jestli tady má půl. Zajímavá otázka. Máme tady vítaj na Valípčanu, měsíc na Valípu. Jako všeobecně všichni góny tady jsou milostivější než Ráda Kršna, takže proto vlastně Prabhupada instaloval většinou Gonitai, protože oni jsou nejmilostivější podobou. Ne? Takže jakmile máme rádu Kršnu, tak musíme dávat mnohem větší pozor na přestupky. Ale každopádně je dobrý se tomu vyhýbat. Opatrná odpověď. No, někdo vysvětloval právě z toho Mayapuru, že jako se to nelíší, že my jsme tam částečka, jako že tady prostě v Česku. Ambasáda no. Mayapuru. Jsme jako malinká částečka. Jo.
OK. Tak zasada. Dobrou pár. Dobrou pár. Dobrou pár. Dobrou pár. Dobrou pár.